Hej, čau, takže sešli jsme se tu, protože jsme našli bombu a vrátíme ji původnímu majiteli, ale zapneme ji. Jo, takže tady nějaký baček, co tady nám nosí chlast, tento zapne a ty to tam doneseš a jen to odpálíš a řekneš hezký narozeniny. Já nebudu, umřeš, jasný, ne, takže jako ty vypálíš, jasný, ty nastavíš a ty tam odneseš, jasný, a všemu přišnu krky a dám se k večeři. Jasný, všichni jasný. No. Co jsem to slyšel, nějaký mumlání, dostaneš přes zubu, jestli tam nedoneseš. Už se bručím. Jo, takže vám to tady nastavím, když se mě nechce. Já tady jen zapojím drátky a nastavím ti to za minutu, že to bouchne, musíš to stihnout, jestli to nestihneš, tvůj problém. Dáme si ti k večeři oba dva. Jasný, mám hlad, tak dělej, ať to vybuchne. Počkej. Ale teďka ti to ještě nedám, protože smrdím, musím se jít ještě sprchovat. Dnešní noviny, dneska pojede parník, to je humus, jasný, teď jsem hodně naštvaný, nemám prachy, takže chci prachy, jasný, posloucháš mě, neposloucháš, já ti vybodnu uši prostě. Ježišo. Kup si panky. To přehnal, fakt, to hodně přehnal, teď nebudeš součástí mise. Jen ti dám zaveze. Nerozumím ti ani slovo, kámo. Čau. Trvá, ježišmarja, ty už pojede celokova, ty vá. Ježiši, neumíš řídit. Ježišmarja. Tomáš se to, čau.